Dámy a pánové, já vás vítám u další, tentokrát už 42. epizody tady z naší husákovské výzvy. No, trochu jsem hrál mezi epizodama. Posunuli jsme se někam do března 81. Popravdě si nepamatuju, kde jsme končili minulou epizodu, ale myslím, že jsem jako něco málo udělal. Jo, mám tady poznámky, takže snad na něco nezapomenu. Ještě než úplně začneme, a ještě se na to můžeme dívat tady bez těch všech otravných značek, tak ještě než začneme, tak bych rád poděkoval všem členům tohohle kanálu, které teď můžete vidět na obrazovce. Rád bych poděkoval všem, co poslali někdy nějaký super díky. Rád bych poděkoval taky všem, co se na tohle dívají, co mají v odběr, co píšou komentáře a dávají lajky. Takže díky moc všem. A my už pojďme se podívat, jaké změny tady proběhly nebo neproběhly. Tady v té oblasti té kopaniny jich, jakože jedna věc je, že oni tady dělají ty štěrkové cesty, ať tady máme nějakou trošku infrastrukturu. Jako vidíte, kde to je rozdělaný, ono jim to bude ještě trvat. Ale oni jsou šikovní, oni to nějak dodělají. Co teda, tak můžete vidět, že mám sem natáhlý koleje, jo, takže jsem tady udělal vlastně... No, jedna věc je, že je tady jako klasický X-ko, aby se tady mohli vymotat, ale jedny koleje vedou vlastně do toho sila a pak je tady taková odbočná kolej, jo, která vlastně vede sem k té nakládací stanici, kde se teda bude nakládat někdy to maso. Jo, jakože nakládat jakože do vlaku, ne třeba do soli, jo. Tady je, no, jako klasický T-čko, jo, tak jako takový to jednokolejný T-čko, ne, že... dvojkolejný, ale ono to je v pohodě, ono tady tak až zase tak velký provoz do tohohle směru, myslím, nebude, aby se tady ty vlaky nějak brzdily. Jo, tady potom dál to povede podél té dálnice, tady mi to trošku uřízlo pole, jo, takže možná by to pole chtěl uříznout trošku víc, ať neleze do těch kolejí, ale to je grafika, to jako na funkčnost to vliv nemá. Jo, a vlastně sem to půjde dolů, podél toho chodníčku sem do té oblasti, která jsem říkal, že vlastně tam se budeme věnovat těžbě a zpracování ropy. Takže ještě uvidíme, co tady bude nebo nebude, ale k tomu se dostaneme nejspíš nejdřív v další pětiletce. No, jak jsem to vyřešil tady, jakože chvíli jsem nad tím laboroval, nakonec jsem to vyřešil tak, že zase tady je nějaký jako odbočení z té hlavní trasy. Napravdu, že teď jsem to jako obousměrný mohl udělat, aby prostě, no, to možná ještě předělám, jo, ono je to ve výsledku jedno. Tady jediný, co tak tady je takový relativně ostrý ohyb, relativně ostrá zatáčka. Nemluví o tom, že tady je to v podstatě z kopce, jo, protože jsem se potřeboval dostat sem a nějak se překřížit tady s touhle silnicí, což jsem nakonec vyřešil, takže tady bude takový jako krátkej tunílek, jo, potom vlastně jdeme sem do kopce, jo, zase můžete vidět ten terén, jak tady vypadá. Půjdeme sem vlastně tunelem, jo, abychom se dostali i pod tou dálnicí a tady vlastně z tunelu hned navazujeme na most a dostaneme se sem za tu řeku. Snažil jsem se tady dělat ty oblouky, aby byly aspoň trošku rozumný, ale jako jak to vyšlo, tak to vyšlo, jo. Nebudem do toho moc zabrušovat, nebo bychom se to taky nemuseli už vybrousit. Jo, říkám, tohle možná ještě předělám. No, uvidím, možná se na to dneska podíváme, a když ne, tak pokud na to nezapomenu, tak to předělám někdy do příště, abych to už mohl stavět asi líp. Jo, protože ono, ten směr dolů, jo, podle mě bude relativně vytížený, takže tady říct, že tohle nějaká vedlejší trať je takový, jako asi bych to takhle neříkal. No, zároveň co, tak vlastně minule jsme tady nějak plánovali, nebo jsem ukazoval, že jsem tady naplánoval tuhle dálnici a ty koleje. Co jsem udělal, jo, protože máme dolary, tak jsem tady vlastně na západních hranicích koupil tady jako buldozer a bagr. Jo, nejdřív jsem je teda využil k tomu, že jsem si je poslal sem do depa. Jo, udělal jsem tuhle část a potom vlastně jsem je poslal sem, abych dodělal tady ten zbytek. Jo, vidíte, jak je to ještě nezarostlý, tak vlastně tohle jsem tady dodělal. Jako není to nic záživného, je to v podstatě rovná trať, takže uhladit terén, natáhnout kole, natáhnout silnic. Jo, a to bylo vlastně všechno. Tady co,
tak jsem naplánoval nějaký jako benzínky na té dálnici, zatím je to tady takový jako strašně domotaný, ale je to tady jako naplánovaný. Ještě musím vymyslet, jak to postavit, jo, protože on jako stavět nějaký budovy jako mimo ten váš jako typický dosah všeho je celkem oříšek, jo, protože vy tady postavíte benzínku, řeknete, dobře, tak zásobovat budu tady z nějaký free distribučky, kde nakoupím auto a bude to tady jezdit nakupovat za dolary, což můžeme, jo, a jako zásobovat to nějak bude, OK, no jo, ale co když to auto bude potřebovat opravit, jo, tak jako musel bych mu tady udělat servis. Abych tady měl servis, musím sem vozit lidi, jo, musí mít vodu, musí mít odvážet splašky, musí mít nějaký materiály, jo, takže řeknu, hele, tak kašlu na to, tak auto, když bude prostě jednou za čas, se podívám tady do toho listu a když to auto bude potřeba opravit, tak ho pošlu do města, ať se opraví. Jo, jasný, jde to tak vyřešit, ale už to není automatický, takže už si na to musíte dávat pozor a musíte na to myslet, jo. Druhá věc, co když ta benzínka začne hořet, jo, takže už byste si sem měli postavit hasiče a dobře, zvolíte malé hasiče, které nepotřebují teplo, ale pořád potřebujete lidi. Jo, budete teda na hranicích nakupovat lidi jenom kvůli hasičárně, nebo je budete vozit z nejbližšího města, jo, což je pořád jako strašně daleko. Jo, a takovýhle jako výzvy před vás ta hra staví jenom kvůli tomu, že si tady chcete postavit prostě nějakou lepší benzínku, jo, a nechcete tady mít jenom tuhletu frýčkovou, která víte, že nemůže hořet, a že to palivo sem prostě auta dovezou jednou za čas třeba z toho města. A nebo i kdyby ne, tak jako jedna distribučka, jedna nějaká cisterna vás taky vlastně jako nezabije. Jo, takže jako nemluví o tom, že tady potřebujete elektřinu a takový věci, jo, ale je to zajímavý. Jo, nechci si stěžovat, že to jako není řešitelný, jako má to řešení, jenom je zajímavý nad tím přemýšlet, co vlastně všechno potřebujete kvůli třeba jedný nebo dvou blbým budovám, jo, které jsou prostě dál od nějaké, řekněme, civilizace. Jo, je to zajímavý, neberte to, že si stěžuju, berte to jenom, že tak jako říkám, že to je zajímavý. Jo, tady ty koleje jsou jinak napojený tak, protože my tady máme tři koleje, jo, tak je to napojený takhle do takového Y-lonu, do takového trojzubce, jo, a potom je to tady udělaný ještě přesmyčkou, aby se dostali zase ze všech kolejí na všechny. Tady eventuálně co... Tak jako přemýšlel jsem, že tady to rozšířit a udělat tady několik, řekněme, čekacích kolejí, aby se ty vlaky mohly zaštosovat, jo, ale oni technicky, jo, otázkou je, jestli tady někde nebudu chtít udělat nějakou odbočku, pokud jo, tak by to byl problém, ale jako pokud to má být takhle rovná trať, až vlastně jako, no v podstatě pocáť, nebo aktuálně je to rovná trať až pocáť, tak je mi asi jedno, jo, že mi tady budou za sebou stát třeba 3-4 vlaky, čekající teda na ty hranice. Tak, mimochodem, první věc, co jsem řešil, že mi přestala stíhat policie v Kopanině, jo, teda vyřešil jsem to tak, že se mi tam na chvíli dal maximální počet, oni ty případy vyřešili, pak jsem jim tam dal něco jako 10 na 20, jo, jasný, jako bylo jich tam míň, nicméně pořád mi tady celý rok bude svítit, že mám jako hodně nevyřešených případů, bude mi to spamovat notifikacema. Jo, aktuálně vidíte, soudy jsou v pohodě, nestihli vyřešit všude jeden případ včas, jo, a vězení, když už jsme u toho celého řetězce, tak máme něco jako 80 vězňů. No, když jsme tady vlastně v Kopanině, tak jsem chtěl udělat jednu věc, a to dát si sem vlastně monitor na znečištění, já musím zase najít, kde je, jo, protože to je něco, co mě bude zajímat. Takže pošleme sem někoho, ať to udělá, je mi jedno kdo. Jo, pak až to bude postavený, tak tady bude monitorovat to znečištění. Jo, je to jenom, jako abych tady měl ty notifikace, abych věděl, co se tady děje. Abych to nemusel nějak, no, abych mi vyskakovaly notifikace, když na to dojde. Jo, druhá věc, co jsem chtěl, tak my vlastně tady v Husákově máme tuhletu jako konstrukční kancelář, jo, jediný co, že ona jako i s tím autosearchem jako nemá nic moc jako dosah, jo, respektive já jsem ji teď manuálně přiřadil, že má dělat ten most, jo.
Takže co já udělám, já ten most zruším a vlastně ji rozeberu a budeme mít jednu konstrukční kancelář tady. Já tam pak to AG mučko, co tady je, pošlu, ale nejdřív, než ho tam pošlu, tak ho nechám udělat dvě věci. Jo, jedna věc, že tady zrušíme návěstidla. A jedna věc je, že mi může rozebrat tuhle propojku, protože tu nebudu potřebovat. A druhá věc je, že může rozebrat tuhle kolej. Co nemůže rozebrat, je tahle kolej, protože pak by o téma nemohlo odjet a nemohlo by přejet do té kopaniny. Jo, takže já mu přiřadím, jo, dobrý, on už si to přiřadil. Jo, respektive, když chcete, aby vám se něco nepřiřazovalo, teda jedna možnost je vypnout mu ten auto search. Druhá možnost je vlastně, protože on se chytal, ještě měl dosah na tenhle ten most, tak je možnost to vlastně přiřadit tý druhý konstrukční kanceláři. Jo, a nejde přiřadit jako jedna železniční stavba více konstrukčním kancelářím železničním. Jo, takže takhle se dá jako v uvozovkách vyřešit, že potom se nebude načítat nějaká jiná. Tak, mimochodem tady děláme elektrifikaci, jo, takže pokud budeme mít tady hotovou elektrifikaci, tak vlastně celou tuhletu smyčku a všechny koleje do Husákova a všechny koleje v Husákově bychom snad měli mít elektrifikovaný. Jo, koukám, že tady to máme taky. Jo, takže co já udělám, tak vlastně tohle tady jako rozeberu, protože ono nemá moc význam to tady držet. Jo, hlavně co, tak vlastně máme tady nějaký materiály, takže já jim asi řeknu, protože já teď už tady stavět nebudu, já teď budu jenom demolovat. Jo, tak jim řeknu, hele, tadyhle dumper, krom toho, že jako pojede na parkoviště, tak mu můžu nastavit, že tady bude nabírat štěrk, jo, a bude ho odvážet, znamená, že to všechny ten štěrk je vyrobený mnou, tak ho může odvážet zrovna na hranice, jo, a může jezdit. Co se týče tadyhle open halu a respektive tady té kryté korby, tak já to udělám tak, že já jim v podstatě všechno zruším, jo, a dostanou úplně nový úkoly. Jo, tady nakládejte do nuly a vozte to do skladu, jo, kde ve skladu můžete vykládat součástky, a vozte to do těchhletěch skladů. Jo, když dělám distribučku, pauzuju hru, jo, protože jinak by mohli taky dělat něco, co bych nechtěl. Jo, nicméně takhle vlastně docílím toho, že oni vycucají tenhle ten sklad, že tenhle se automaticky přecucne do té konstrukční kanceláře, a zároveň co tak docílím toho, že tady potom zbyde vždycky jako trocha těch materiálů, jo, dostatečná trocha na to, abych to potom odvezl vlastně přes linku, když jim to naklikám najednou. Mělo by to být v pohodě. Na co bych nemusel zapomenout, že je tady i palivo, jo, takže i palivo bych mohl odvíst. Jo, trošku, no, tím, že to odvážím, tak zároveň trošku, no, jako posiluju, protože vy máte tu demolici a všechny ty materiály vám vlastně padají do té konstrukční kanceláře. Jo, když bychom měli tady ocel třeba, že by byla naplněná na 100%, tak by ta demolice dál neprobíhala, protože oni by neměli kam ten materiál dávat. Jo, respektive ono je to první fáze, je, že to demolují pomocí lidí, a druhá fáze je, že to teda teleportují do té kanceláře. Jo, samozřejmě na takový věci jako konstrukční kovový smíšený odpad, od toho my tady máme ty kontejnery, mimochodem ty potom taky necháme vyvízt, jenom proto, že, no, ne že můžem, ale aby nám tady nedělali znečištění, když je budeme demolovat, aby tady nezasáhly ty paneláky. Jo, takže tohle je jako první část akce, jako pojďme mít jednu konstrukční kancelář na železnice tam, kde ji potřebujeme. No a zároveň jsem si říkal, vzhledem k tomu, že jako celkem solidně vyděláváme dolary, jo, můžete vidět, že jsem utratil minulý měsíc 30 000 za vozidla, jo, tak jsem si říkal, že bychom například sem, protože tady máme všeho 4 sklápěčky, tak vlastně mohli nějaký vozidla za dolary koupit, jo, například tady tyhlety Mark Péčka, že jiný sklápěčky tady nejsou. Ono teda to Mark Péčko stojí jako 23 000. Ale dolarů, jo, což aktuálně jako my za dolary nic nekupujeme, takže i kdybychom s nima dropli na nulu, tak je to jedno.
na druhou stranu uveze 12 tun a jezdí 90, jo, takže 4, 5, 6, 7, 8, jo, když jich koupíme 8, tak v podstatě jsme úplně v pohodě. Budeme tady mít mnohem víc aut a o to rychlejc vlastně můžou navážet, jo. To, že sem dojedou z těch západních hranic, je způsobeno tím, že vlastně ta cesta tady existuje, jo, je to tahle ta, řekněme, stará cesta, kterou jsme napojovali někde v prvních pěti dílech, jo. Takže oni to takhle objedou, tady najedou potom na tu jakože dálnici, jo, mimochodem tady s tou stavbou dálnice bychom mohli asi pokračovat. No, asi můžem. Jo, pošleme tam v podstatě husákovský. A teoreticky i. No, tihle už jsou přiřadili sami. Jo, takže můžeme pokračovat se stavbou ty dálnice. Když ji budeme mít hotovou, tak ji budeme mít hotovou a nemusíme to řešit. A potom vlastně budou jezdit po dálnici, nemusí to brát tej prašnou cestou. Tak, to by bylo, co se týče nějakých věcí, co jsem si naplánoval takhle jako dopředu. Jo, samozřejmě těch peněz nebo těch dolarů máme trošku jako, ano, teď jsme utratili 180 tisíc, jo. Ale jako lepší, než to utratit v rublech, protože rubly potřebují nějakou zásobu. No, co teda, tak jako dolary budeme vydělávat, protože prostě exportujeme elektřinu, jo, takže dolary budou, jo, co jsem chtěl mimochodem udělat, a mám to tady naplánovaný, tak vlastně tady postavit velký depo, jo, abychom měli i v kopanině, jo, tohle už mají přiřazený, stejně tak co tady, tak tady jsem si vlastně udělal 5 skládek, které budou sloužit jako bioreaktor, udělal jsem si tady vlastně sběrný dvůr na bioodpad a jednu distribučku, která bude to bio a hnojivo řešit. Jo, je to úplně ten stejný systém, jako máme vlastně v Husákově, jo, což mimochodem neměl jsem jako poznámku. Ale vlastně tadyhle ta kancelář, která rozváží odpad v rámci Husákova, tak dostala, ať vlastně smíšený odpad nevozí do našeho jako centra v Kopanině, protože to bylo daleko a prostě ho nestíhali, ale dostali, ať to vozí normálně tady do husákovské spalovny. A jakože ano, ono v tom smíšeném odpadu je troška kovovýho odpadu, jo, takže potom v tom popelu už je zase jako strašně málo, jo, vidíte, že to je jako 0 až 5% konstrukčního a smíšeného, no, ne smíšeného, kovovýho odpadu. Jo, takže tady nám to bude potom lehce zabordelovat ty nové skládky. Ale ve výsledku zase jednou za čas tu skládku prostě odvezeme, jo, a bude to v pohodě. Nejvíc je tam pořád popela, takže to by taky neměl být vlastně problém. Tak, no, jak jsme na tom, tak nějak plus minus s penězma. Plus minus s penězma jsme na tom podle mě dobře. Co bude trošku problém, tak nám dojdou brzo plodiny. Jo. Je to tím, že vlastně minulý rok jsme začali konečně sem posílat víc lidí, že jsem prostě dal jako plus jeden autobus na linku. Jo, tím pádem vlastně minulý rok spálili všechny plodiny, co měli někdy. My se na to můžeme podívat tady v produkci. Jo, když vezmeme poslední rok, jo, tak vidíte, že jim vlastně plodiny došly někdy v červnu. Doufám, že je to červen. Jo, tenhle rok, jo, ještě teda plodiny mají, ale dojdou jim prostě někdy v dubnu. Je to proto, že minulý rok jsme měli mnohem větší zásoby plodin, jo, a vlastně na konci sklizně jsme tam jako to měli naplněný to silo vlastně naplno. Jo, teď na konci sklizně už to nebylo tak dobrý, protože něco během té sklizně už stihli vlastně přepálit na alkohol. Jo, je teda pravda, že je mi to ve výsledku jedno, pokud teda prachy máme. Jasný, on tady zase nakupuje ocel, tam to veze do kopaniny, jasný, no. To je ta stavba železnic. Jo, tady mimochodem vidíte, že se nám tady prostě jako zasekly prostě 400 kilo panelů a ta demolice prostě nebude pokračovat, dokud tady nějaký ty panely neodveze. Jo, on teď aktuálně odváží ocel, ale
potom by se měl vrhnout i na ty panely, jo. Takže já si tu hru zrychlím a no, pojďme jako něco dělat. Jo, respektive uděláme ty věci, co jsem tady říkal. A tak, no. Kolik tady bylo, jo? 0,86. Takže to zase vyřešíme klasicky. Jeď sem. Jo, nalož elektrický komponenty. Vylož elektrický komponenty. A pak teda zajeď do depa. Ne do technických služeb. Jo, furt si nemůžu zapamatovat, kde mám depo. Co je něco jiného. Jo, štěrku máme tady ještě hodně, on teda to nakládání tady není nějaký rychlý. Jo, ale takhle postupně s tou ty materiály dostaneme. A no, pak to můžeme tady zbourat. A ty koleje vlastně potom, tu poslední kolej, tuhletu, necháme, ať sem dojede jeden vlak a zdemoluje to v rámci té druhý vlakový kanceláře. Takže tak. No, jinak asi počkáme, nebo začneme postupně budovat tenhle areál. Teď už by měli stíhat. Jo, to je pořád těch 8 nevyřešených ze začátku roku. Ono ty procenta mi přijde, že klesají strašně pomalu. Takže jak budeme pod 20%, tak už mi to začne, no, tak už mi to přestane připomínat. Jo, tady mimochodem něco děje. OK. Jo, protože potřebujeme tady udělat cesty, abychom to mohli postavit. Takže myslím si, že na to počkáme. Jo, nejsem si jistý, jestli udělat nějaký střih nebo něco, ale no, aktuálně jako moc toho ke sledování není. Jo, jakože všechno tak nějak jako funguje. Jo, tady se teda trošku hromadí. No, tady se vlastně přesunul všechen ten kovový odpad, co jsme měli všude roztrkaný. Tady je troška plastovýho, co nám vygenerovali převážně asi turisti. Jo, vidíte, že sem už navezli dokonce 10 tun. Ono to bylo asi 12, 13 tun, jo, ono. Nevím, která složka, ale něco z toho nebezpečného odpadu mizí. Jo, prostě to množství v tunách lehce klesá. Jo, víte, že tam bylo 62, teď tam 61. Jo, přeskočí to ještě na 60. Tak asi ne. Jo, teď to přeskočilo. Nevím, co z toho mizí, jestli ten biologický, nebo který, ale prostě jako něco z toho mizí. Navíc je tady 9 tun ze 450, takže nemá zatím smysl to řešit a stavět tu spalovnu. Jo, tadyhle, co vlastně přivezou, tak pokud tady jsou lidi, což tady lidi jsou, jo, tak to v podstatě okamžitě přepracují. Tadyhle spalovna to spálí. Tady je potom popel, který se rozfoukává. A funguje to pěkně. No a tolik asi k tomu, jo, jakože zase nepokročil jsem nějak moc, že bych tady mohl hodinu ukazovat novinky. Takže myslím si, že uděláme nějaký jako přeskok v čase. Jo, ono by to teda chtělo, aby odvezl, jo, teď už snad odveze ty panely. Tím pádem tohle už bude mít dodemolovaný a tím pádem ho budeme moct poslat teda na, no, víte kam, do kopaniny. Eventuálně, co bych mohl udělat, mohl bych tady vzít jednu škodovku, poslat ji tady, protože máme tady jedno, no, teď už dvě volné místa, jo, ale mohl bych tam prostě přiřadit jednu škodovku navíc, aby prostě import, no, aby toho uvezli víc. Tady jsou 3 nakládací sloty, takže to je v pohodě, jo, mimochodem teď už zbourali tu kolej, takže já to AGMčko vezmu. A jednou mu řeknu, hele, tvůj novej domeček bude tady. A co bychom mohli, tak si můžeme dát z pohledu té lokomotivy, jak teda přejíždí. Jo, a zabijeme tím trošku času. A hlavně co, tak podíváme se, jak vlastně tady vypadá ten železniční provoz. Respektive provoz tady žádnej není. Ale podíváme se, jak vypadá trošku ta tráť. Tady ty kole jsou takový divoký, ale tak to je obecně jako problém té hry. Jo, ten přeskok do toho tunelu je takovej taky,
ne ideální, ale když vezmeme na nějakým engineu, ta hra běží, tak je to teda jako lepší než nic. Jo, jde vidět, že z toho tunelu vlastně vidíte podzem, jo, jak kdyby v té F3, v tom podzemním pohledu. No, tady najíždíme na první mosty u Husákova. Jo, druhý mosty jsou vlastně po naší levé straně. Jo, je to takový, jakože je tady zase mezi mostem a tou další cestou je prostě skok. No, což není úplně taky jako krásný, ale zase je to nějak, jako jak ta hra to zvládá. No a tady najíždíme na tu dlouhou trať, která vede v podstatě až do kopaniny, no, takže ruky za hlavu a můžeme se kochat. Tamhle můžeme vidět vlastně skládku, respektive to by měl být sklad na suť, jestli se nepletu, tamhle na kopci nahoře a vedle je hned ta recyklace. Jo, tadyhle po levý straně u té silnice by měly být vlastně pluhy, které tady po tu cestu udržují. Tím, jak je to tady vlastně do toho kopce, tak moc nevidíme ten areál napravo. Jo, ale mělo by se to trošku otevřít. Jaký pěkný pohled, tak když tady zajedeme vlastně za tuhletu, no, za tenhle ten oblouk, tak by tam měly být hlavně ty mosty přes tu tráť. A myslím si, že tam pěkně půjde vidět i ten areál té kopaniny západ, nebo co to je kopanina sever. A nebo možná taky ne, je to trošku mimo to zorný pole. Já jako mohl bych pootočit kameru, ale jako myslím si, že některým lidem by to nemuselo dělat úplně dobře, že by mohli chytat nějakou trošku keratózu, že to dělat nebudu. Říkám, myslím si, že některým lidem nemusí dobře dělat už jenom tenhle ten jako first person pohled. Ale já ho používám rád, jo, obzvlášť takhle, jako když v podstatě potřebuju nahnat trošku času toho dílu. A nechce se mi úplně jako skákat v čase, nebo jo, tady to trošku to vedení prochází tím mostem, jo, ten měl být trošku vyšší, ale zase, už je to něco, co měnit nebudu jenom kvůli tomu vzhledu, jo, tamhle můžeme vidět rozestavěný most té dálnice, taky vypadá zajímavě, jak to končí ve vzduchu a v podstatě jsme v kopanině. Jo, takže takhle jsme si poslali vlak vlastně sem. Jo, už si to zase můžeme zrychlit. Jo, co teda, tak budu chtít vlastně tu kolej dodemolovat. Jo, ono teda jako, ano, správně svítí, že nemá elektřinu, protože ji opravdu nemá. Jo, takže vlastně tohle jim můžu přímo přiřadit. A dejte si to na vysokou prioritu a pak mi řekněte, až to bude. Jo, tady už vidíte, že už protestují, že nemají plodiny. Jo, tohle máme hotový. A to nastavení je jaký? Jakože maximální znečištění 1%. Jo, tady jsme absolutně v pohodě, co se týče nějakého znečištění. Jo, a nezabírá to jako nic dál.
že v podstatě mi řekněte, no, když by tady něco začalo znečišťovat, tak to můžu nechat klidně nastavený takhle. Jo, takže asi takhle to bude v pohodě. No a co se týče těch aut ze západu, tak kde jsou? Už dojeli, nebo? Jo, už dojeli a už tady lifrují štěrk. Pěkný. Jo, takže to nám poměrně jako urychlí to štěrkování tady těch silnic, tady těch cest. Jo, vidíte, že na tom pracují v podstatě čtyři buldozery. Takže ono by to mohlo být celkem rychle. No a v momentě, kdy to bude, tak tam začneme navážet materiály a začneme stavět ten masný průmysl, jo, plus to přiřazený JZD a tyhle věci. Což myslím si, že nám vydrží až někdy do roku 82 určitě, protože prostě jako peněz nemáme moc. Jo, je teda pravda, že třeba minulý měsíc jsme plus 70 tisíc, jo, ale zase, teď když nám dojdou plodiny, tak nebude alkohol a ten alkohol je v podstatě, no, jakože z větší části, když se podíváme na ten minulý měsíc, jo, tak jako ze 100 tisíc exportu je 70 nebo 80 tisíc prostě v podstatě jenom plodiny, jo. Potom elektřina, něco málo cihly, něco málo panely, jo, něco málo štěrk, něco málo prkna. Což mimochodem, to je taky věc, kterou jsem chtěl zmínit. Když se podíváme na exporty za celou dobu, tak máme vyexportováno víc než 1 000 000 kWh elektřiny a víc než 50 000 tun štěrku. Co to znamená? Že jsme splnili první dva exportní cíle, jo, takže udělal jsem si u toho červený tečky. Je to jakože řád rudé hvězdy, jo, nebo něco takového, ale nechtěl jsem mi tam teda malovat v malování hvězdička. Jo, takže červená tečka znamená, že ten cíl je splněný. Jo, pro štěrk to bylo 50 tisíc, máme 53, pro elektřinu to bylo 1 000 000, máme 1 100 000, jo, proto jsem si to takhle odškrkl. Ono teda je pravda, že do té elektřiny by stálo započítat i tohleto. To je co? To je import, jo, tady export. Jo, že další skoro 500 000 kWh jsme exportovali na západ, jo, takže reálně té elektřiny je 1 600 000, když to sečtu, ale jako jestli je to 1 100 000 nebo 1 600 000, oboje dvoje je větší než 1 000 000, tudíž cíl splněn. Jo, takže jenom tady první jako dva splněné exportní cíle, ještě teda jednou se na to můžete podívat. Připomenu, že modrá tečka znamená tohle vyrábíme, zelená tečka znamená můžeme to exportovat, červená tečka teda znamená, máme hotovo, už se tím nemusíme zabývat. Samozřejmě těch červených teček je tam relativně málo, takže na tom budeme muset zapracovat. No, takže tohle máme. Jo, koukneme, co tady dělají tihleti. Jo, ten tady čeká. Jo, dobrý, už jede. Tenhle se totiž vrátil. A tenhle, jasný, ten jede, ten to tady demoluje v tom Husákově. Takže tohle bude vyřešený. Mimochodem tady jako máme 0 lidí, jo, takže můžeme asi s klidným svědomím zrušit tuhle pěšinku a můžou začít rozebírat ten most. Jo, tady aktuálně no, nějaký cihly, tady zbyly 0,01 cihel. Jo, nějaký teda jako štěrk, nějaký panely. Jo, štěrk už máme. Takže já mu řeknu potom, co to odvezeš, tak zajď taky do depa. Jeď na hranice. Tak zase, tady mi to bude až do žní spamovat, že nemáme plodiny, jo. Jako jsme v půlce růstového cyklu. Takže ono to bude spamovat celkem dlouho, respektive já tu notifikaci si můžu asi vypnout, protože vím, že to JZD to zvládá. Je teda pravda, že fertilizeru mají míň než minulej rok. Ono to dělá, no, ono je to tím, že oni to jako celkem agilně odvážejí prodávat na hranice. Jo, mimochodem vidíte, tady jsem ten speciální sběrný dvůr jenom na bioodpad, že ho držím někde na 40-50%. Tady mám vlastně mají odvážet vlastně jakože všechno. Jo, respektive vychází to tak, jo, že on, když je plnej, tak to odveze. Jo, a říkám, vozí to teda do Husákova.
Jo, kdybych jim to nějak omezil, jo, oni to jako mají omezený v tom smyslu, že vlastně mají nakládat bioodpad, nebo takhle, mají vykládat bioodpad do těch bioreaktorů, zároveň mají ho nakládat v tom sběrném dvoře, když tam mají 50%, mají to teda vozit na hranice a mají nakládat hnojivo v těch bioreaktorech, pokud je to tam 90%. Jo, respektive jako 89 znamená víceméně 90. Co teda, tak ho můžou vykládat v JZD až do 100%, takže oni by ho neměli vlastně prodávat na hranicích, dokud tohleto není plný. Jo, takže jako není to, že by to prodávali, ale jako měli by to i vlastně jako nejdřív odvážet do toho JZD. Samozřejmě tihle to mají nastavený taky. Jo, že mají vykládat bioodpad, oni teda nemají, myslím, nastavený... Jo, mají tady nastavený ten sběrný dvůr na bioodpad. Jo, ale je to proto, že prostě tohle je plný a potřebovali bychom víc těch bioreaktorů, aby to... Protože zase myslím si, že ta rychlost, jakou se to přeměňuje z bioodpadu na hnojivo, nezáleží na množství bioodpadu v tom skladišti, ale... Tím pádem je lepší mít víc menších skladiš, jo? Že to bude stejný jako s tím, jo, mimochodem teď vidíte, jo, že nakládá to hnojivo, což je správně. Takže kdyby, jako aby to stíhali líp, tak bych řekl, že by potřebovali víc těch bioreaktorů. Jo, trošku, co nám dělá jako nejvíc biologického odpadu, se myslím, že je prostě tady těch jako 300 turistů, jo, že tohle je náš hlavní zdroj bioodpadu. Potom vlastně tady, když budeme mít to JZD s těma krávama, tak ty budou taky celkem solidní zdroj bioodpadu, jo, takže proto tady plánuju mít aspoň těch bioreaktorů 5, jo, aby to nějak zvládali, nějak stíhali, jo, ještě teda přemýšlím, jak to udělat, jo, že bych potřeboval ideálně nějakou spalovnu, kam bych to tady mohl vozit, protože rozhodně nechci, aby mi od tady ma vozili na hranice. Ne proto, že by to nedávalo smysl, ale protože je to prostě daleko, oni by to třeba nestíhali. No uvidíme, jako pokud toho nebude až za stolik, tak třeba to budou stíhat v té malé distribučce. Takže tohle ještě doladíme, jo, a uvidíme. No, jak jsou tady na tom tihleti, co tu mají? Mají tu ocel, 0 panelů, hele, tak jeden... Jo, prostě jeď sem, tady má nalož zbytek těch cihel. Jeď sem, nalož cihly. Jeď sem, vylož cihly. A jeď na parkoviště, respektive zase musím ti odkliknout tohleto. Jo, ten odveze cihly. A tenhle ten udělá v podstatě podobný manévr. Pojede sem. Jo, naloží ocel, naloží prkna, panely odvozili. Jo, pojede sem. Vyloží prkna, pojede sem. Vyloží ocel. A zajede na parkoviště. Jo, můžu využít toho, že dokáže naložit zároveň dvě věci. Jo, vidíte, vzali tohleto. Jo, co teda určitě udělám? Tak vezmu nějakou cisternu. Jo, řeknu jí, hele, jeď sem, nalož palivo, odvez ho třeba sem. Jo, a vzhledem to, že tam je víc jak 11 tun paliva, tak ho odvez ještě i sem. No a pak zajeď, taky na parkoviště. Jo, snad je tady dost místa, protože vím, že jsem to palivo sem navážel, taky z nějakých těch konstrukčních kanceláří. Navida, pollution warning. Kde, co, jaký, proč máme pollution warning? Kde je těch 57%? Jo, tady. OK, takže víme, že tady nějaký znečištění být může. Jo, 101 a průměr dáme 3. Tak, jo, nebo dobře. Úplně jako 101 tam dávat nemusíme, dáme tam třeba 90. Jo, abychom, když někde na hraně toho měřeného prostoru bude 100% znečištění, jo, což když tady bude 100%, tak tady bude někde třeba 60, jo, takže budeme vědět, že se něco děje,
Ale takhle by to mohlo být dobrý a nemuselo by mě to úplně spamovat. Jo, tohle odvezeme. To je OK. Co máme hotový? Ovira. Tohle můžete udělat. Máme tam takhle lidi z kopaniny. Mimochodem, jak jste na tom s tím mostem? Hele, už tady dělají co pilíře. Nebo už dělají další fázi. Tady to víceméně mají hotový, tady jim chybí 13 pracovních dní. Jo, vlastně dělají, základy mají, dělají pilíře, no. Tohle bude vypadat zajímavě, takhle ty mosty, to se mi líbí. No. Jo, ještě bych mohl udělat jednu věc. Vlastně jim vypnout, ať mi sem to palivo naváží, jo, jako je dobrý jim říct, že ho mají odvíst, ale ne, když tam máte přiřazenou distribučku, která vám ho tam pom zpátky doveze, jo, takže ty, co uděláš, tak se otočíš ještě jednou a bude to, jo. Mimochodem, tohle můžem zrušit, to už nepotřebujem. Dobře, tak jsem ti zrušil bod, no tak se otoč na křižovatce. Jo, tohle můžeme zdemolovat. A tohle můžeme zdemolovat. OK, on to sem zas navezl, to je... No, nevadí. Jo, mimochodem, zpracovali jsme všechen konstrukční odpad, co jsme tady měli. Jo, tady máme aktuálně 3 lidi. Já to stáhnu na 2. Jo, a hlavně co, tak vlastně tady... tahle kancelář. Jo, už to vlastně nemusí vozit do Husákova. Jo, což jsem jim už vyhodil. Jo, takže smíšený odpad a hazardní odpad vozíme sem. Jo. Tohle jenom, že berou vlastně kontejnery i od týdletý od týdletý železniční kanceláře. Jo, a suť vozí do toho skladu, do cementárny, vlastně sem, protože tady už máme tu recyklaci a už to tady dokážem zpracovávat, takže se mi to tam nebude hromadit. No, co se týče vlastně tadyhle, protože ne, tady vlastně odpad neřeší, tady nemají garbage tracky. Jo, přemýšlím jako potom, jak ten odpad vlastně řešit, jo, protože tihleti by určitě mohli brát velký kontejnery od tadyma. Jo, problém je, že třeba tihleti ten dosah tam mají taky, takže podle mě by se o to hádali. Jo, zase není úplně ideální, když máte malý popelářský auta a velký popelářský auta a oboje to vozí vlastně sem, jo, že vlastně ono dojede auto, co má naplněný 6,5 tuny, naplní vám celý kontejner, od tady má vyjede auto, vezme ten kontejner a odveze ho někam. Jo, to je efektivnější vzít, ať ho tohle auto zaveze přímo tam, kam ho potom veze tohle. Jenže tady nejde prostě nastavit, aby to vozili na různý místa podle toho, jestli je to malý nebo velký auto. Jo, tím pádem jako řešení samozřejmě je mít druhý technický služby. A ty se mi úplně stavět nechcou. Takže zatím je to takhle míň efektivněji zřešený. Ale ve výsledku je to asi trochu šumák. Jo, samozřejmě potom jsou tady technické služby, jo, který mají jenom velký kontejnery. Jo, a ti to mají vyloženě nastavený, protože tady vzniká hodně té suti, tak aby to vozili přímo sem. Jo, samozřejmě pokud budou mít nějaký jako smíšený odpad nebo tohle, tak to dovezou na ten sběrný dvůr. Je to jenom proto, že ten sběrný dvůr mají blíž, než kdyby to vozili až sem. No, i když kdyby jezdili potom po té dálnici. No, jako sem je to o kousek blíž, ale zaměstná to auto navíc. Zase není to optimální. Je to lehce suboptimální, takže má to svý mouchy, má to svý detaily, které by šly úplně určitě jako ještě víc jako zlepšit. Tak, mimochodem, co oni vlastně všechno staví? Oni toho staví celkem dost. Tady by jim to chtělo nějak jako zasignalizovat, ale to až v momentě, kdy vlastně budeme mít postavený tohle, aby potom mohli vlastně tady přes tuhle propojku
vlastně najíždět a tady to mít už jako jednosměrný. Jo, pak i tohle bude jednosno. Ne, tyhle návěstidla nebudou jednosměrný, ale budou spolupracovat vlastně s těmahle. Jo, protože občas se stalo, že se mi tady, myslím, někde sekaly vlaky, tady asi. Jo, nevím, no. Jo, tenhle samozřejmě tady, oni čekají tady, jo, protože tenhle, ten zbytek toho úseku je tady, no, takže no, tohle taky, jako jak to bude postavený, tak to bude fungovat líp, jo, to jako aspoň si to myslím, protože je to nějak naplánovaný, ale když prostě tady můžou použít jenom jednu kolej, tak zase je to suboptimální. Na druhou stranu to, že on tady čeká, jako vlastně mu nevadí, jo, nebo je to problém v tom, že tady může pracovat dohromady jenom jeden vlak, jo, mám tady tři, takže je to takový jako trošku blbý, jo, co teda taky můžeme vlastně naházet, jo, všechny tyhle ty konstrukce, ať to mají v tom seznamu, on ten seznam budou mít dlouhej a oni to berou prostě od vrchu, jo, že vždycky vyjede jeden vlak na jednu stavbu, druhý vlak na druhou stavbu, třetí vlak na třetí stavbu, jo, a když jsou ty všechny tři stavby tady, no tak potom čeká tady, jo, než tenhle ten to postaví a vrátí se, takže zase není to optimální, já vím, ale fungovat to bude v momentě, kdy to bude, kdy to dodělají a pro normální provoz by to mělo být v pohodě. Jo, mimochodem vím, že někdo komentoval, že potom ty vlaky jsou drahý, jo, i když si je budu vyrábět. Já vím, že jsou drahý. Jo, myslím, že minule jsem tady trošku porovnával ty ceny, když jsem koukal na ceny těch amerických vlaků. Nebo, myslím, že to byly americký. Jo, oboje dvoje jsou americký. Jo, já nevím, jak to je u těch lokomotiv, ale vím, že u lodí, co jsem měl v minulý sérii, takže to bylo zhruba tak, že vlastně jenom plánek na tu lokomotivu byl něco jako trojnásobek té hraniční ceny. Jo, takže když tahle lokomotiva stojí 400 tisíc, tak počítám, že ten plánek, jenom plánek, jo, bude stát jako určitě přes milion dolarů. Jo, což samozřejmě není levný. Na druhou stranu potom vyrobit tu lokomotivu, jo, tak jako cenově, včetně práce, všech materiálů, by mělo být podobný jako tahle ta cena, řekl bych trošku nižší, ale tím, že jako, myslím si, že ta práce se tam počítá, jak kdyby ta zahraniční, jo, což zahraniční práce stojí 28, jo, a práce našeho člověka stojí 3, jo, tak potom je to logicky levnější. Samozřejmě pokud bychom si některé materiály vyráběli sami, tak jako na nákladech jsou ty materiály levnější, než kdybychom je kupovali. Jo, takže ona potom, ta lokomotiva, když ji takhle jako koupíme, tak tady stojí 400 tisíc, ale třeba na těch materiálech, který kupujeme, bude stát, já nevím, 200 tisíc. A tím pádem ono to pak, no, myslím, že u té lodě to vycházelo, že musíte vyrobit, myslím, 3 nebo 4 lodě a prodat je, aby se vám jako zaplatil ten plánek. Jo, takže jako uvidíme, kolik potom budou stát. To je proto, proč chci tu továrnu postavit, abych věděl, jak moc drahý to je a abych s tím dokázal nějak dál kalkulovat. Jo, protože pokud by plánek na nějakou lokomotivu stál jako 100 000 rublů, tak je to v pohodě, protože to našetřím za dobrý měsíc, jo, když vyrábím alkohol. Jo, mimochodem tohle je prostě ten problém, on najede sem a takhle to celý je potom zasekaný. Takže ho musíme poslat pryč. Jo, a nevím, proč to dělá, jakože v tomhle celém úseku není ani jedno návěstidlo, jo, tudíž tady by mělo být non-stop vlastně návěstidlo stůj, tím pádem tohle řetězový návěstidlo by mělo mít stůj, tím pádem tohle řetězový návěstidlo by ho tam nemělo pustit. Jestli je to tím, jak on nějak jako najíždí a vyjíždí z té stavby, že v nějaký moment to návěstidlo se přepne na jako volno a tím pádem on si potom od tady má najede sem a vzhledem to, že tohle je jako jediná cesta, jako takhle, respektive on by teoreticky mohl zajet sem a tady se otočit a odjet tady má, jo, ale toho nenapadne. Jo, takže on zase zastaví tady, protože nedokáže vjet do tohohle úseku. Takže jestli, no, jako vím, že to pak spravilo, protože tohle už jsem řešil, že to spravilo, jsem tady dal prostě dvě jednosměrný návěstidla a pak už to fungovalo pěkně. Jenom aby to fungovalo, potřebuji dodělat tyhle ty dvě koleje, že možná co udělám. Tohle si dejte jako prioritu, udělejte to prosím rychle.
No. Já už máme zase jenom 11. Jak jste tady na tom s těma cestama? Co vám chybí? Co už máte? Jedna, druhá, třetí, čtvrtá. Tady nějaký kousek, jasný, tady už to máte. Jo, dál už to, tady tyhle malý kousky už nebudu dělat štěrkový. Ty prostě připojím jenom prašnýma cestama. Jo, není asi úplně ideální to připojovat přímo takhle, ale jako co už. Jo, udělám to těma prašnýma. Mimochodem tady, co jsem chtěl udělat, tak až tohle budou mít hotový, tak vlastně tady připojit prašnou cestu a tím pádem, než postavím ty mosty, tak to vlastně dokážou obět tadyma a budu moct sem si udělat depo a ideálně čerpačku a budu moct dostavit vlastně, no ne dostavit, ale doplánovat si tu dálnici vlastně až sem, jo, naplánovat tady ten most, udělat nějaký terénní úpravy. Zase bude to něco, co asi udělám jako mimo, ale jenom ať to do toho videa zmíním. No, možná tyhle ty napojení budou trošku lepší. No, je to takový jako klikatý, ale ono to je jedno, je to prostě cesta na pole pro traktor a pro kombajn a tady na tom kousku asi už moc jako času nestratí, jo, je to kolik? 30 metrů. No, jako dobře, tady to je štěrkový, ale jako i tohle by eventuálně doštěrkovat šlo, když by na to došlo. Tak co, zase jste se tady sekli? Ne, ty čekáš správně, ty projedeš. No, takhle to má fungovat, jo, ten tady počká, nechá ho projet, ten vyjede a je to OK. Jo, dobrý, tohle máme. Jo, takhle to připojím a můžu tady někam si zasedat fríčkový depo. No, někam, jo, jako zase je to takový trošku divoký tady. Ale když bych se mi to podařilo přetáhnout přes ty koleje, no, dobře. Přes koleje to asi nepůjde. A jo, tady dělá to ten násep, jo, což není úplně dobrý. Escape jsem nechtěl. No, čistě teoreticky, když to depo nechám i tady, jo, tak pořád budou o kus blíž, jo, než tady. A zase můžem udělat další, já nevím, jako kilometr, kam nám došáhnou tyhle ty stroje. Jediný co, tak bude zajímavý, když tam dojedou, dojde jim palivo, pojedou se natankovat sem a než dojedou zpátky, tak zase budou mít prázdnou nádrž. Je otázka, jestli od tady má je to pocáť 2 kilometry, ale tak to uvidíme, no. Buď to vyjde, nebo to nevyjde. Jo, mimochodem pole už mají 39%, jo, od 40% rovná se 150% úrodnost, takže tam bychom měli být v pohodě, aspoň na první sklizeň. Jo, a vzhledem k tomu, že už to máte pomalu hotový, 60 tun oceli, můžete asi jít vyrábět. Tak. Jo, tady všechny ty propojky. Jsem říkal, že tohle nevím, kdy budu stavět, ale jo, tohle taky, jako zatím uděláme jeden závod, pak to budeme moc rozšiřovat. No, v podstatě asi tohle můžete začít stavět. No. Tak jsme tady na tom. Co nám tady chybí? Beton. Beton nám chybí, protože bez tak všechny míchače vozí beton tady na stavbu mostů, což... No, jasný, no. Hele, tohle jako... Je pěkný, že stavíte, ale to není úplně priorita, tak si vám dejte malou prioritu. Uchujeme, jak jsou tady, co tady... No, jo, zase, jako... Tady. Jako nedávám, i tak, jak je to tady nasignalizovaný, mi nedává smysl, proč se tenhle si sem najede, protože by neměl. Jo, aspoň z mýho
jako laickýho pohledu by tam neměl najet. Jo, tenhle mimochodem veze ocel na ty mosty, což je v pohodě. No, ale říkám, jakmile tady budou návěstidla, tak to bude fungovat a bude to, bude to jezdit pěkně. No, nicméně koukám, že jsem celou epizodu vlastně jako neudělal jsem nic, jenom jsem jako kecal a máme zase hodinu. Jakože, ne, že bych takovýhle epizody měl rád, jakože oni jsou celkem jako jednoduchý na výrobu, protože prostě melu kraviny a u toho na něco klikám a ono se to někam posunuje. Jo, na druhou stranu jako, jako nejsou špatný, protože nad tím člověk ve výsledku nemusí moc přemýšlet. Což je ve výsledku fajn. Taky občas, když člověk nad tím moc přemýšlí, tak jako ve výsledku vymyslí prd. Jo, jasný. Jo, tohle je ten jejich dosah, kam se dokážou jedna tankovat. Jo, výhoda, nebo měla by být výhoda, bych měl být schopnej. Jo, vidíte, že ten buldozer funguje vlastně i bez paliva. Jo, takže jako možná je občas výhoda, když tu benzínku v dosahu nemají. Je to takový jako zase trošku jako exploit mi to přijde. Jo, že vy vlastně můžete používat jako, pokud je zaparkovaný na parkovišti, ale nemá palivo a nemůže se, nejede se natankovat, tak ho prostě můžete používat dál, jo, což je takový prostě divný, ale jako ta hra to takhle řeší, no, což nevím, no, jestli je to něco, co bych měl používat, měl jim tam postavit tu benzínku, no, nechám to zatím takhle. Jo, eventuálně stejně mi tady budeme potřebovat nějakou benzínku, respektive vozit palivo pro tyhle ty. Když tady budeme mít nějakou linku, tak určitě tady nějakou benzínku budeme taky potřebovat. Jo, takže možná potom vymyslíme něco. Něco třeba tady. Taková JZD benzínka. Tak. Jo, pro nedostatek invence opět napojíme téčkovou křižovatkou. Jo, mimochodem na tyhle ty všechny krátký kousky. I tohle je krátký. Můžeme poslat lidi. Tohle je krátký, tohle je dost už dlouhý. Tohle je krátký. No, takže tam pošlem lidi, když tam budou mít navožený štěrk a tyhle ty věci. Jo, ale jako dobře, tak tady uděláme jim pak ještě benzínku a tyhle potom se můžou věc slavnostně natankovat. Jo, mimochodem, jako začali jsme nakupovat stavební materiály. Jakože, ano, jsme jako na importu oproti minulému měsíci jenom o 25 tisíc míň, ale už neexportujeme ten alkohol, jo, a to je rozdíl, jestli na exportu uděláte 100 tisíc nebo 25. Jo, takže to je trošku problém, že vlastně náš příjem je závislej na těch plodinách, jo, je závislej na tom alkoholu. Ono to pak vypadá, že v těch měsících, kdy vyrábíme alkohol, že jsme jako strašně bohatí, ale problém je, že potom přijde právě tohleto období, jo, kdy vlastně jako, no, než budou žně, tak vlastně jako zase, co se týče peněz, tak máme prd, jo, takže je to takový, no, bylo by dobrý, kdybychom měli nějaký průmysl, který by dokázal jet non-stop a vydělávat stejný prachy jako, ty, jako ten alkohol. A ten alkohol by byl potom jenom jako, jako bonus. Jo, teoreticky tohle by mohlo fungovat. Jo, respektive to maso. No, pokud budeme mít jednu farmu. Dobře, tak. To je dobře, ty projedeš. Jo, a vidíte, že jako jednou ze dvou pokusů jim to vyjde. V tom druhém se seknou. Jo, pokud budeme mít to maso a pokud tady reálně budeme teda schopni obdělat všechny ty pole na 150%, tak si myslím, že ta jedna farma by to vyžrat neměla, jo, takže teoreticky tady to maso budeme produkovat pořád. Na druhou stranu, a to už jsem tady řešil, jo, že ta jedna farma udělá 10 tun dobytka za den, jo, a my z těch jako, nebo takhle, ty jatka dokážu zpracovat 150 tun, jo, ale že ten poměr je tam 0,4, jo, takže my vlastně
z jedné farmy a 20 tun plodin uděláme 4 tuny masa. Jo, což není úplně, úplně dobrý. Jo, mimochodem má to celkem velkou spotřebu vody, takže se bude muset dotáhnout asi i vodovod. Teda ne asi, ale určitě. No, jo, takže kupujeme bez tak ocel tyhle ty věci a neexportujeme alkohol, takže zase s penězma jsme minus 80 tisíc. To je hned, no. No, ale dobrý, tohle nějak funguje. Mimochodem, říkal jsem si, že bychom mohli udělat jednu věc, teda jedna věc je, že ty patříš sem, ale že bychom si mohli koupit za dolary, protože tady je tenhle ten Mark Model P, jo, který vlastně jezdí 90, uveze 17 tun cementu, že bychom si mohli koupit zrovna dva. A ty škodovky, co nám tady naváží cement, tak bychom mohli vyměnit za trošku lepší auta. Jo, respektive ta jedna škodovka, která je na této lince, jo, tak ta to bere z hranic, jo, kvůli té betonárce, protože cementárnu trošku nestíhala. Ale myslím si, že ten Mark Model P, protože tato uveze 7 tun, jo, uveze dvakrát tolik, jezdí rychlejc, takže ten by to stíhat teoreticky mohl. Jo, do té cementárny to stíhá i ta škodovka, takže hold tady prostě ten Model P bude stát díl, jo, ale to jsem mohl jako udělat na začátku dílu, kdybych si na to vzpomněl. Vím, co jste kupovali, jo, palivo jste kupovali, to asi můžete. Jo, to vezeš tady na tu benzínku k hranicím. No, uvidíme. Jako zase, tím, že i kdybychom zase s rublama padli na nulu, tak nám to vlastně jako už nevadí. Jo, mimochodem. Do všech těchto těch budov můžete vozit štěrk, asfalt, tyhle ty věci. No a tady postupně můžete budovat vlastně základy. Jo, a tyhle ty věci. No, uvidíme, jak to bude, nebo nebude drahý. Tady mi chybí pár věcí, což by měli dovíst. Jo, to už dovezou. Máme tam lidi. Tak mi řekněte. Řekněte mi, až to bude. Jsme tady na tom. Hele, už máme tu kolej. Teď už v úzovkách jenom dodělat ten most. Jo, říkám, je problém, že tím, že tam mám tři vlaky, tak oni vždycky berou jako tři ty stavby. Jo, že to není, že by jako počkali, až se vrátí třeba ze stavby mostu a pak jel další. Jo, že oni to dělají v podstatě po počtu vlaků, což je takový, no, jako když máte nějakou prioritu, tak to prostě i tak, jako potom to trvá dlouho. Jo, nicméně ten most, až bude, tak mi řekněte. Pak vám přiřadím něco, no, pak tam vám to nasignalizuju, ať se tady můžete točit trošku svižnějc, trošku líp. No, i když. Taky bych se mohl nasignalizovat, takže tam budou sekat, takže. Jako tohle jim pomůže, oni pak budou čekat tady, nebudou se čekat tak daleko, ale to je ve výsledku jedno. No. Nicméně, tenhle díl jsme tak nějak proflákali, jo, aspoň mě to teda přijde. Takže zkusíme, jestli v příštím to nevezmeme nějak trošku rychlejc a hlavně bych byl rád, aby v příštím díle jsme měli základ tady toho JZD, abychom teda příští rok na jaro mohli zasít a potom příští rok hlavně mohli udělat nějakou první sklizeň. Tak vzhledem k tomu, že depo máme tady, tak tohleto frýčkový můžeme odmazat. No a my se uvidíme u dalšího dílu. Mějte se fajn a nazdar.